Zaručené hity zazněly v kulturním domě. Zasedalo zastupitelstvo. Hvězdy televizní stanice Šlágr jsou sázkou na jistotu. V Petrovicích to jsou svědky a tak letos opět uspořádali koncert těchto umělců. Tentokrát to vlastně je zase opět pan Jiří Erlebach a letos přijel s Veselou trojkou. Pan Jiří Erlebach vlastně už s náma spolupracuje delší dobu. Minulý rok taky v září jsme tady měli taky vlastně Hvězdy TV Šlager a bylo to natolik populární, že jsme se rozhodli uspořádat to znova. Veselá trojka je posluchačům stanice Šlágru dobře známá. Skvěle, tam se nedá říct nic jiného, protože jsme jako přijeli do neznáma, dá se říct, i když tady kolem Ostravy hráváme občas, ale tady jsme poprvé v životě a opravdu myslím, že publikum se to líbilo, z toho jsme měli největší obavy. I z toho, že tady by hodně těch polských jako posluchačů, kteří asi naši muziku neznají, pro ně ty písničky byly nové a podle reakce si myslím, že jsme se chopili úkolu dobře. No. Program byl sestaven opravdu svědomitě. Že to bude Veselá trojka, kteří hrajou vlastní písničky v takovém lidovém tónu. Tak jsem si říkal, aby jsme se neopakovali, jo, tak jsem nasadil tam ty svoje evergreeny, ale protože si diváci minule jakoby lehce stěžovali, že pořád zpívám anglicky, italsky a pořád něco ze světa, ale tak já, ke mně se to tak jako hodí, protože jsem jezdil po zaoceánských lodích po celém světě, ale tentokrát opravdu jsem si přebral i více českých písniček, něco jsem tam dal od Jirky Korna, potom něco od Daniela Hůlky. Jo, a tak chtěl jsem být trošku takový protipol. Vše bylo opět z úspěšného česko-polského projektu. I díky němu zde mají lidi velmi blízko a hranice se doslova stírají. Tato akce je realizována v rámci projektu Synergie a je určena pro seniory. Velký zájem byl již předem avizován a kapacita byla zcela naplněna. Pro seniory jsou nachystány další aktivity. My se seniorům věnujeme dlouhodobě a soustavně a čeká je celá řada dalších akcí, ať už se jedná o rukodělné dílny, ať už se jedná o cvičení pro bolavá záda, různé aktivity v podobě školení, obsluhy mobilních telefonů, počítačů a samozřejmě i další aktivity kulturního či sportovního charakteru. Pondělí 18. září se v kulturním centru v Petrovicích u Karviné sešli již po šesté členové zastupitelstva na dalším zasedání. Na programu tentokrát bylo okolo desítky bodů k projednání. Spíše takového provozního charakteru, které řešili majetkové záležitosti a podobně. K těm nejzajímavějším bodům zcela určitě patřilo schválení podaní žádosti o dotaci nadaci OKD na realizaci dvou hřišť na území naší obce. Jedno z těchto hřišť je dopravní hřiště a dětské hřiště a druhým potom Adrenalin Park. Obě hřiště by měly vzniknout v areálu bývalého koupaliště. Právě tento areál prošel revitalizací, takže se nové možnosti přímo nabízely. To území zazeleněním a v této chvíli se snažíme toto území takto smysluplně využít ku prospěchu obyvatelům a především dětem a mládeži. Vyzdvihnuty byly také opravy místních komunikací. Projednána byla také podpora aktivity týkající se setkávání sborů dobrovolných hasičů z Petrovic z celé České republiky. Těchto sborů na území České republiky je 24 v cirka 17 obcích se stejným názvem. A ta tradice v podstatě byla zahájena před 20 lety a hasiči se každoročně setkávají v rámci jiných Petrovic v České republice, diskutují svoji problematiku a řekněme, snaží se předávat navzájem svoje zkušenosti. Jsme rádi, že zastupitelstvo schválilo jednorázovou dotaci pro hasiče, ať už závadské nebo marklovické, na vlastně pořádání už proběhlého srazu hasičů Petrovic, což byla jedna z nejvýznamnějších akcí teďka po 12 letech a sešlo se na ní 10 sborů dobrovolných hasičů celkem. Další zastupitelstvo je naplánováno na prosinec. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.